A koalice řeší spory o to, jak se bude v nové vládě šetřit. Podle Věcí veřejných postihne celá polovina všech škrtů právě rezorty pod jejich vedením. Nejmenší koaliční strana proto ohlásila, že úspory nepodpoří. Premiér Petr Nečas ale kritiku odmítá. Jednotliví členové vlády nemají proč si stěžovat a je otázkou jejich manažerských schopností. Zda jsou schopni prostě tento rozpočtový problém zvládnout. Já jsem od počátku vyhlašoval, že člověk, který není schopný manažersky jako šéf rezortu zvládnout letošní rozpočet, případně další rozpočty, tak se zcela jaksi minul posláním, které má, čili budeme o těchto věcech jednat a jsem přesvědčen, že zvítězí rozpočtová odpovědnost. Ministerstvo vnitra velmi pečlivě zvážilo návrh Ministerstva financí o krácení rozpočtu na rok 2010 o 2,5%. Ale z provedených analýz našich rozpočtů jednoznačně vyplývá, že navrhované úspory jsou v rozporu s koaliční smlouvou. A jak konkrétně by zeštíhlení ministerstev mělo vypadat? Jednotlivé rezorty budou muset ještě letos ušetřit celkem 28 miliard korun. Jejich výdajové kapitoly se proto sníží o 2,5%. Přesný plán vládních úspor představil ministr financí Miroslav Kalousek. Výjimkou bude ministerstvo obrany, které výraznější škrty čekají až v